Výborně. Nelly, jdeme. Nelly. Ano. Jdeme, Nelly. Tak, ano. Jdeme, Nelly. Nelly. Ano, šikulka. Pojď vedle. Ano. Dobře. Šikulky. Tak, šikulka. A plus. Výborně. Maggie, ty si tady pořád stojíš. A to už jsi odsedlená i odužděná. Meginko. Nelinka, ta se tam pase už. A ty se tady stojíš. No. Věc je poházený. Ta tam řeve, ta Nela. Tak jdi, Megi. Co pak je? Chceš protáhnout nožičky ještě? Co? Meginko. No, dáme mrkvičku. Ano. Tady stojíš, dokud tě někdo neodvede, viď? Tak jdi. Musím tě odehnat? Dobrý, no tak já jdu pro se, no.